Vážení diváci, nastává poměrně smutná událost. A to, že jsme se dostali k poslednímu vltavskému mostu v Praze. A ať se to nemusí na první pohled zdát, je pro jižní část Prahy dost důležitý. V historii zde stála, řekl bych, zajímavější stavba. Konkrétně v roce 1896 nechala z Breslav za 136 tisíc zlatých vybudovat železný most. Ten, jak vidíte na obrázku, připomínal železniční most pod Vyšehradem. Na rozdíl od něj byl ale později rozebrán. Do roku 1934 se zde vybíralo mýto za jízdu po vozu i za pěší přechod mostu. K Vltavě vedl dnešní Otovou ulicí a byl výrazně níž a také výrazně užší než dnešní most. Na pravém břehu na něj navazoval několik křižovatek, včetně křížení s železniční tratí 210. V roce 1964 byl otevřen nový železobetonový most. Spolu s ním proběhly některé dopravní změny v okolí. Trať 210 už překonával mimoúrovňově, zmíněné křižovatky byly sloučeny do jedné velké, která je zde dodnes, a na levém břehu, už po pobřeží pod mostem, vedl obchvat z Braslavy. Po 10 letech se most, stejně jako celá Zbraslav, staly součástí Prahy. V územním plánu z roku 1976 je dokonce navržena velká mimoúrovňová křižovatka s tímto obchvatem. A z ní se, jak můžete vidět, podařilo postavit pouze polovinu. A úplně to stačí. Ačkoliv se to nemusí zdát, tak je z dnešního pohledu dost důležitý. K nejbližšímu silničnímu mostu spojujícímu oba břehy Vltavy je to totiž 9 kilometrů. Taky proto se intenzity silniční dopravy v roce 2019 pohybovaly kolem 10 000 vozidel denně. Pro porovnání, přes Trojský most jezdí denně asi o 500 vozidel míň a přes Palackého most dokonce o 3 000 vozidel méně. Významný je i pro chodce, neboť na jedné straně leží nádraží Praha Zbraslav, kdežto samotná Zbraslav leží na jeho druhé straně. Chodci se tak tudy dostávají na nádraží. Mimo to zde vede turistická trasa, a na pravém břehu nalezneme Stezku svobody s informační tabulí odkazující na Břežanský masakr. Důležitou roli hraje i pro cyklistickou dopravu. Teď jsem si vlastně uvědomil, že jsem ještě neřekl, jak se most jmenuje. Jeho prvními uživateli totiž byli cyklisté při závodu míru v roce 1964. A právě podle toho dostal název Most závodu míru, kterým se pyšní dodnes. Jinak zde vede vytížená spojnice cyklostezek A1 a A2, čemuž napovídá i jeden z prvních cyklopruhů, který se v Praze objevil, bohužel jen v jednom směru. Veřejnou dopravu zde pomocí zastávek na obou stranách mostu zastupuje pouze linka 165 ze sídliště Zbraslav na Háje. Když se budete jako fakt hodně snažit, tak lze na pravém břehu občas spatřit vlak a na levém břehu na zmíněné křižovatce s obchvatem i linku 246. Ale víc toho opravdu nenabídnu. Když se podíváme na samotný most ze spoda, spatříme jeden široký oblouk. Most závodu míru je totiž jediným mostem v Praze přes Vltavu s pouze jedním obloukem. S tím také souvisí prvenství v rozpětí tohoto oblouku, které činí 75 metrů. Na každé straně ho doplňují ještě tři pilíře. A prvenství zmíním ještě jedno. Jde o první obloukový most na světě, postavený metodou samonosné svařované výstuže bez potřeby bednění. Pokud čekáte nějaké další zajímavosti, tak vás zklamu. Asi jediná nešedivá věc na tomto mostě je toto zábradlí, které má ale nezajímavě tmavě zelenou barvu. Možná ještě zmíním řešení lamp, které jsou elegantně umístěny mezi zábradlím, tak aby nepřekážely na chodníku. Zároveň mají zajímavou obdélníkovou spodní část, která vyplňuje díry mezi zábradlím. No a tím jsme se dostali na konec pražských vltavských mostů na metrobusu. Pokud vám ale snad přijde, že jsme některé mosty vynechali, nebo že má Praha i jiné zajímavé mosty než jen ty přes Vltavu, nebo snad dokonce, že se během naší série stihlo něco nového postavit, tak máte pravdu. A tímto vás tedy zveme ke sledování naší zimní série, kde se budeme právě těmto ještě nezrecenzovaným pražským mostům věnovat. Ale ještě předtím nesmím zapomenout ohodnotit most závodu míru. Vlastně se jedná o celkem běžně vypadající, ne moc zajímavý most, s o něco zajímavější historií a nezanedbatelným dopravním významem. Takže uděluji 65%.